Sedmé setkání Českého průmyslu pasivních součástek a senzorů zavítalo do Lančkrouna. Sešli se zde zástupci firem a profesorů, kteří vyslechli novinky ze světa technologií. Setkání více než třech desítek zájemců o novinkách v oblasti pasivních součástek a senzorů z celé republiky se konalo v suterénu radnice. Zde měli účastníci konference příležitost nahlédnout díky speciální expozici i do historie lančkronské Tesly a polské Diory. Za hostitelské město se setkání zúčastnil starosta Radim Betchý. Nechyběli ani zástupci jedné z největších místních společností AVX. Během dvoudenního programu konference byla i exkurze do další místní firmy Shot.